Dobrý den, milí diváci, vítám vás u povídání o zemním slunovratu roku 2022, který nastane ve středu 21. prosince. A bude to ve 22 hodin 48 minut. A co to znamená? Zimní slunovrat znamená, že vlastně sluníčko vstoupí do znamení Kozoroha. A nám nastává ten nejhezčí čas v roce, nejkrásnější svátky, na které se těšíme, zvláště děti. Přišel takový čas zastavení. My sice pobíháme, nakupujeme dárky, uklízíme, pečeme cukroví a vždycky je to veliký schon, ale udělejme si čas i sami na sebe a v klidu vlastně věnujme se sami sobě. Je to konec roku a měli bychom se naladit na příští rok 2023 a snažit se být v pohodě. Je to i práce s myslí, vizualizace a také dechové cvičení, takže na to bychom neměli zapomínat. 21. prosince začíná vstupem slunce do Kozoroha astronomická zima. Už naši předkové, ať to byli Keltové, Germáni nebo Slované, tak slavili tyto svátky po svém způsobu. Říká se jim pohané, ale věřili ve svá božstva. Vlastně Vánoce se opravdu kryjí s těmi starými svátky. A v křesťanské církvi vánoční svátky byly ustanoveny až někdy v 7. století. Co se slavilo předtím, tak to nevíme, ale bylo to vlastně určitě u Keltů, Germánů, Slovanů i v dalších národech po celé zemi, v Asii, v Egyptě se oslavovalo slunce. A vlastně ten slunovrat je den, kdy je nejdelší noc a nejkratší den, takže slunce se jakoby vrací a den se bude pomalu prodlužovat. Je to oslava toho slunečního božství, kdy vlastně čekáme na to, že ta zima začne, že se den začne pomalu prodlužovat a ta noc, ta temnota začne ubývat. A můžeme to symbolicky vztáhnout i sami na sebe, že vlastně hledáme to světlo v sobě, hledáme, jak být takovým lepším pro naše předky Kelty. Byl tento den a toto období velmi důležité. A vlastně chodilo se do přírody, dělali se ohně a začala vlastně slavnost, která trvala 12 dnů a podle starých pramenů vlastně to bylo 12 posvátných nocí a bylo to 12 velkých nocí a traduje se, že i ty naše Vánoce jsou podle toho velké noci, dlouhé noci, takže jsou to Vánoce. A co vlastně Keltové dělali, oslavovali a pekli, jedli, hodovali a ozdobovali svůj domov při slunovratu cesmínou, břečťanem a také především jmelím, které i my si dáváme do svých domovů a je to vlastně takové pokračování té keltské tradice a objímáme se a líbáme se o svátcích pod těma větvičkama toho jmelím. Tehdy se věřilo v té keltské tradici, že vlastně, když se ten dům ozdobí, tak se přitáhnou, přilákají vlastně předci, anebo také dobří duchové, kteří budou prospívat tomu té rodině, tomu příbytku, tomu domu. Stejně jako u Keltů, tak i Germáni slavili vlastně zimní slunovrat a nazývali ho svátkem Jule. A dodnes teda nevíme, co to přesně úplně znamená, ale toto slovo Jule je živé ve všech jazycích, vlastně těch germánských a tak dále. A tento svátek patřil
jejich božstvu a to byl Odin. Na našem území vlastně se mu říká Votan. Tak prostě komunikovali v tomto období s předky, s těmi, co zemřeli, co už přestoupili tu hranici života a smrti. A v tento den se věří, že ta hranice mezi životem a smrtí je tenčí, takže můžeme dobře se napojovat s našimi blízkými, kteří již nejsou tady s námi v těle. A protože je to svátek vlastně světla, ohně, tak se zapalovala dřeva a chodilo se samozřejmě ven do přírody, zapalovaly se ohně a různá polínka se přinášely i domů, kde tedy se zapaloval zase oheň, který zahříval prostě tu rodinu. Takže germánské národy také v tento den, v tomto období otevírali okna a dveře svých příbytků a zvali domů duchy předků, aby je podpořili v tom vlastně v té budoucnosti, aby jim dali svoji moudrost a svoji sílu. A k tomuto svátku samozřejmě patřili taky různé hostiny, připravovala se různá jídla, koláče, prostě dobroty, také něco jako medovina. Pro uctění boha Odina se do domu nosily větvičky nebo stromky a na jejich vrcholy se připevňovaly hroty kopí, které symbolizovaly oštěp Gungnir. Takže my pokračujeme také v této tradici, protože si přinášíme domů větve nebo celé stromečky, borovice a tak dále a na jejich špici dáváme takzvanou vánoční hvězdu. Takže to je z těch vlastně tradic germánských národů, které žily na tomto území. Naši slovanští předkové slavili v tento den takzvaný kračun, což byl ten pravý zemní slunovrat, svátek nejkratšího dne a nejdelší noci. Proto kračun, krátký den a dlouhá noc. A vlastně pak následoval svátek ovseň neboli úseň, kdy se sypali na sebe, posypávali se zrním, zpívali se koledy, chodilo se k přátelům, k příbuzným s figurínou nového roku a vlastně dělali se i takové, mohli bychom říct, maškarní průvody, kdy se převlékali za různá zvířátka a božstva a tak dále a nalaďovali se na to období, které na tu zimu. Takže se odívali do různých kožešin a dávali si dárky. A ta tradice pokračuje i dnes, že se obdarováváme o Vánocích své přátelé, své blízké, rodinu, děti a všechny, které máme rádi, tak jim popřejeme a předáme jim dárek. Tak je vidět, že ta linie těch předků v nás stále žije, ať naši předci byli Germáni, Slované nebo Keltové. Zimní svátek slunovratu je určitě dobou, kdy se máme zastavit, odpočinout si a je také důvodem k radosti, k takové oslavě. A my si v dnešní době, která je taková zrychlená a máme mnoho problémů různých, a tak se máme přesto zastavit a udělat si kousek času na sebe, na naše blízké. A je to takové naladění se i na ty svátky, které přijdou v zápětí a to jsou Vánoce. Takže udělejme si čas na sebe a na naše nejbližší. A já bych ráda se podívala na ten den i astrologicky, co vlastně se bude dít na obloze, takže se podívám do horoskopu tohoto dne a
V tom čase toho vstupu slunce do znamení Kozoroha se slunce bude ve čtvrtém domě, a to je prosím oblast rodiny, domova. A je tam i Venuše, planeta lásky, ženství. Takže to může poukazovat na to, abychom opravdu dokázali předávat druhým klid, lásku, aby jsme doma vyzdobili vlastně ten domov už s tou náladou těch Vánoc. Je to Venuše představuje ženy, takže je to krásný symbol ženství, pohody, pohostinnosti a tak dále. A slunce v tomto domě čtvrtém domova ukazuje na rodinu, na to, že máme opravdu být s těmi nejbližšími. Ascendent spadá do znamení Panny, a to znamená zase takové naladění na, z toho všeho chaosu na klid, na vnitřní klid, který se potom zrcadlí vlastně v úkol nás. Důležitý dům, sedmý dům, bude ve znamení citlivých ryb. Tento dům odpovídá vlastně partnerství, partnerskému životu. A je zde Neptun a Jupiter, což jsou dvě pěkné, ve spojení pěkné konstelace, kdy máme dát prostor svým citům, určité jemnosti, kdy máme vlastně druhým vyjadřovat to, co k ním cítíme, že jsme rádi v jejich společnosti, protože ty slova nesou určitě energii a takové povzbuzení do dalších dnů. Takže vlastně i v tento slunovratný, zimní slunovrat vychází astrologicky velice pěkně. Já bych chtěla každému znamení popřát to nejlepší do těch dalších dnů a zároveň se podívat i na nějaké poselství z karet. Milí diváci, nyní zamíchám a vytáhnu kartu jako poselství pro ohnivá znamení, co vám přináší zimní slunovrat. Ohnivá znamení jsou beran, lev a střelec. Kartu, kterou jsem vytáhla, je karta s číslem 1 a je to mák. Krásné poselství pro vás. To znamená, že vlastně si máte uvědomit sílu vlastní duše, naladit se na záměry, které chcete. Ne všechno můžeme stihnout, žijeme v jednom těle, v jednom čase, ale jsme tvůrci svého života, takže určitě si vizualizovat různá přání, přitahovat do svého života věci, lidi, okolnosti a snažit se měnit. Karta mák je skvělá, úžasná, má všechny atributy tarotu. Ten mák má vlastně žezlo, hůl moci, má meč ducha, má kalich lásky a má taky pentakl hojnosti. Takže, milí ohnivci, puste se do přivolávání, vytváření, hojnosti a všeho zdraví a všeho dobrého, co chcete v životě. Poselství pro zemní znamení. Zemní znamení jsou býci, Panny a Kozorohové. Kartu s číslem 12, kterou jsem vytáhla, tak ta má název Vyselec. Vidíme tady muže zavěšeného hlavou dolů. Poselství této karty velice často znamená, že jsme někde uvízli ve hmotě, ve starostech, obavách a tak dále. A že bychom měli otočit ten svůj postoj a radovat se a být v tom pohybu, v tom tanci, a v té radosti. Takže, milí býci, Panny a Kozorohové, zamyslete se nad tím, v čem jste vlastně
uvízli, kde jste se zastavili, kde jste podlehli stresu, starosti a obavám. Podíváme se na poselství pro vzdušná znamení. Vzdušná znamení jsou blíženci, váhy a vodnáři. Vytáhla jsem kartu s číslem 18 a je to Luna. Luna přináší takové sklony k depresím, ke stresu, k nějaké nervové zátěži, ke splínům. Nakonec toto období zimní často vlastně podlehneme takové bez toho slunce, bez toho světla, bez toho tepla, tak můžeme snadněji podléhat nějakým takovým stavům nerovnováhy. Takže poselství pro vás je, abyste v sobě objevili tu radostnou sluneční stránku svojí duše. Poselství pro vodní znamení. Vodní znamení jsou raci, štíři a ryby. A poselství pro vás je velmi krásné. Je to trojka a karta císařovna, která nám říká, že byste měli posilovat svoji jinovou část, nebát se být opravdu člověkem, který dokáže vyjadřovat svoje city, dokáže druhým dát najevo svoji přízeň, svoji lásku a pohostit, obejmout a být opravdu ženou nebo i mužem, který šíří pokoj, hřejivost a přijetí druhých. Milí diváci, přeji vám, aby váš zimní slunovrat byl plný radosti a abyste si ho užili, abyste byli v kruhu rodiny, stejně tak o svátcích Vánoc, vánočních svátcích, abyste měli dobrý přechod, co nejlepší do nového roku 2023. Hodně zdraví, štěstí a radosti. Naschledanou.